Čau, tak jsme tady, německé Ferropolis. 5. runda Drift Masters, máme čtvrtek odpoledne, jedou se druhé tréninky a bude ratata. Ratata, vidíme se tam. No jako jo, no. Moc válec, moc válec. Moc válec. Kámo. Viděli jste někdy větší turbo? To turbo je větší než ten blok, protože blok je až tamhle dole, ale už jenom jako to sání, jako to je. Co to je za auto? Za motor, co to má za motor? Je to Volvo 740 a je v tom 3 rotor. Nechci kecat, myslím stavený na Novém Zélandu, taky kde jinde, ale jako když chcete turbo, jak velký, tak ano. Co on je? Turbo spad. Cože jsi říkal s tím turbem? Také maličkej. ...60 černochov na jeden závod. Takže to vypípáme. To se reálně nemůžu říct větší hovno. Akože u nás tak hovoríme, že všetky přidáme po ceste, no ale to nemôžeme takto verejne, lebo no... Dobře, další pípání. To je pečky odřezák to turbo. Co říkáš, že to pečky odřezák turbo? Že my tohle máme rádi. Ale tady to nemáme rádi. Jeho máme rádi, ale Proč ho nemáme rádi? Lebo tu Nemáme Jay-Z. my nemáme rádi 2Z. Cože? Taky nemáme rádi. Ty tu Jay-Z, veď? Ne, ale GT86 a 2Z taky nemáme rádi. To je taky nudné. Je no. Je no, že? To třeba na to pozri. Já jsem nakažený od nich. Můžou za to Slováci. Servus, hej. Čau. Ale zase, když si to mám... Guten Morgen, tady z nádherného kempu na Ferropolis. Jsme tady poslouchali celou noc. A samozřejmě techno. Takže tak a zdraví.
Schöner NB3, sehr schneller Approach in Zone 2. Flexer, das Heckseiter ist 13,5 an der Wand. Und auch in Zone 5, Flexer das Heck hat eine leichte Korrektur in Zone 5. Sehr aggressiver Approach auf das Tor. Trifft da die Wand in Zone 6. Lies noch den Applaus für Max Heinrich. Schön alles schön aus, hinten raus. Die Situation, wo die Judges wenn man zu viel. Also ihr seht, das ist schon ziemlich strikt hier. Engine underneath the bonnet, 700 horsepower. The bag of Angry Bees comes off the line and through the gears as he hammers that car into initiation. Marco Zaccaril fires down, stands on the throttle, looks for outside zone 3 and makes it work. He's now starting to connect the dots. This man knows this track. Been here many times before. Big tag onto the wall, but it didn't really upset the front wheels. He holds on to it. As Marco Zaccaril now looks for the transition on the wall again outside zone 6. This will be an incredible run from the young Czech driver as he gets it across the line. Das wird leider nicht ganz für morgen reichen. Ich denke, der wird jetzt nochmal versuchen nachzulegen. Damit wir mit dem Installationen korrigiert, weil er einfach super schnell reingekommen ist, hat das Ding aber schön aus der Wand gehalten, konnte dann leider erst Ende. A little celebration. What can he do right now? Cheered on by the crazy Czech fans as he comes off the line and through the gears. Nice initiation for Zaccaril as he gets that car deep into the outside zone on the throttle nice and early. Zaccaril going for it now. Look at this from Marco Zaccaril. Big angle. Did it upset the line? No, it didn't. As he gets himself into outside zone 5. Marco Zaccaril is wheeled around the circuit by the Czech fans. This is phenomenal from Marco Zaccaril as he puts that BMW to the wall and a Tak, zdravíme vás, Battle Day tady v Německu ve Ferropolis. Především kvalifikace 92 bodů a dneska nastupujeme proti Jasonu Bannettovi. Nebude to vůbec jednoduchý, protože má úplně vyhrabáno, takže musíme jít full set. Tak a po Jasonovi máme James Dean. Máme tady Jamese. Takže držíme paličky. Completely spectacular from what we saw from Glenn. It was like did some mistakes in the daytime versus nighttime, so And Zaccaril's 1000 Bs attacking. What a combo. Here we go, the 1000
Bees are going to be attacking as Jason Benet fires in that Subaru BRZ to outside zone 2. And look at that, almost mirror image. But Zacharil had to take a step out of it for a moment as Jason Benet now fires that car into outside zone 5. It's beautiful, but Zacharil needs to creep up onto the door. He needs to find a little bit of proximity here. The Frenchman is incredibly fast, and we've known that for most of the season. Oh no! Zacharil shuts it down and pulls that car off track. In den N2. Takže přátelé, máme po top 32, která se bohužel nepovedla. Vypadli jsme proti Jasonu Barnettovi na technickou závadu, kdy se pravděpodobně povolil nebo praskl silný blok motoru a jak motor padl o kousíček ní, padl řemen z palivové pumpy a konec. Takže to bylo naše působení na Ferropolisu a my se přesouváme na fandění Nika Keski-Korpimu. Míříme do finského kota za Finama.